Vážení spoluobčané, dovolte mi, abych vám s přicházejícím rokem 2011 popřál pevné zdraví, životní optimismus, elán a ujistil vás v tom, že město i v tomto roce vám bude zlepšovat podmínky pro žití v Žamberku. Akce, které bychom v tomto roce zařadili do rozpočtu, budou v tomto pořadí. Jedná se o protipovodňovou ochranu podél toku Divoké Orlice, o druhou etapu výstavby a rozšíření stávajícího areálu aktivní turistiky pod Černým lesem, o dotačně podpořený vyrozumívací a varovný systém a rádi bychom dokončili komunikace v Polsku a v Betlémě. Každá z těchto akcí bude vyžadovat vaši součinnost a proto bych vás požádal o to, abyste byli trpěliví, protože každá z těchto akcí bude znamenat určité omezení v průběhu realizace a já věřím, že konečné dílo a pak následné předání těchto akcí vám přinesou zlepšení žití ve městě Žamberk. Předpokládám a doufám, že bychom tyto akce rozšířili o drobné akce, které spočívají v realizaci úprav komunikací a chodníků, tak, aby se nám ve městě lépe a radostněji žilo. Na závěr mi dovolte, abych vám ještě jednou popřál hodně zdraví, životního optimismu a budu se s vámi těšit v roce 2011.